Hnátova těžká duše. Hororová adaptace pověsti o smrti Německobrodské. Napsal Petr Bobek, čte Marika Šoposká. Příkop nebyl hluboký. Hnátovo tělo rozbilo tenkou hladinu a zády dopadlo na kameny. Páteř se zlomila jako sirka. Zkoušel se postavit. Ruce zapřel o kamenné dno, na které dosáhl, ale nohy ho neposlouchaly. Jako kdyby byly hadrové. Cítil v nich jenom pálení. Něco mu svíralo plíce. Vnikla mu do nich i voda plná splašků, které tam lidé vylívali. Věděl, že se musí dostat na břeh, jinak se utopí. Neohrabaně se přetočil. Rukama se zachytával o kameny na dně a pomalu se sunul dopředu. Každý pohyb nesnesitelně bolel a vyčerpával ho. Konečně se dotkl suché země. Prsty zaryl do hlíny a přitahoval se. Snažil se křičet, ale při hlubším nádechu ho něco znovu sevřelo. Pár metrů se vydrápat dokázal. Plazil se po zemi a pak se obrátil na záda. Ležel, s chrčením vydechoval a díval se na nebe. A na hradby. Z nich ho předtím schodili za to, že zradil město, které měl hlídat. Bezmocně ležel a nejdřív to necítil. Spíš slyšel. Škrábání, hlodání a tenké pištění. Lokty opřel o zem a podíval se k nehybným nohám. K nim se zbíhalo hejno krys. Oblečení pro ně nebylo překážkou. Ani to, že Hnát ještě žije. Začali mu okusovat živé maso. Rukama na ně nedosáhl a tak se znovu snažil přesvědčit nohy, aby fungovaly. Aby všechnu tu havěť odkopli pryč. Ale nechali se požírat dál. Krysy se navíc brzy odvážily přejít i k dalším částem Hnátova těla. Dotírali pořád agresivněji, lezli po něm a zakusovali se mu do břicha, do uší, dokonce do očních víček. Trhali ho jako papír a otvírali rány, ze kterých proudila krev. Čím víc jí bylo, tím víc krysy ztrácely zábrany. A on cítil nepředstavitelnou bolest. Nikdy by nevěřil, že taková existuje. Krev měl i v ústech. V těle se asi nezničily jenom kosti. Dusivě kašlal a zajíkal se. Modlil se, aby konečně zemřel. Najednou se stalo něco zvláštního. Krysy přestaly hlodat. Pištění naopak zesílilo a oni jako šílené začaly utíkat. Hnáta napadlo, že tam někdo musel přijít. Zbývající síly dal do toho, aby se tím směrem podíval. Viděl, že k němu skutečně přichází postava, ale ne lidská. Vypadala jako přízrak. Odhadoval, že měří 2 metry, byla zahalená do černého. Zastavila se u bezvládného těla. Umírající se jí podíval do tváře. Tedy na místo, kde tvář být měla, ale trčelo tam černé nic. Hnát se roztřásl, zimnící i strachem. Postava se sklonila a natáhla k němu ruku. K místu, kde má člověk srdce. Ostré drápy zaryla do masa. Z hrudníku odlomila kosti a ty zahodila. Potom tam pařád ponořila znovu. Zase něco vyndala. A tentokrát ne kosti, ani srdce, ale cosi, co nemělo žádnou podobu. Hnát to však poznal. Byla to jeho vlastní duše. Přízrak si ji prohlížel, obracel v dlaních a potěžkával, jako by ji převažoval. A pak zase ji vrátil do těla. I to Hnát pochopil. Bez jediného slova a vysvětlení. Smrťák mu duši vrátil, protože byla moc těžká, aby si ji odnesl.
Překypovala hříchem a zradou. Patřila odpadlíkovi, který podrazil celé město. Navěky tak bude uvězněná v těle a na tomhle světě. Postava se otočila a odcházela. Znovu přibíhaly krysy. Žrali maso, žíznivě hltali krev, prali se o nejlepší kusy. Po okolí rozházeli kosti, které už nedržely u těla. Ty se tam jako střepy z rozbitého skla povalovaly, když k mrtvému Hnátovi přišli dva drábové, Václav a Hynek. Přinést jeho tělo do města? Divil se Václav. Co tam s ním budou dělat? Končelého potrestají, odpověděl Hynek. I když je mrtvej. Potrestají ho za to, že zradil Brod. Měl hlídat a dát znamení, když se bude blížit nepřítel. Místo toho se s nima domluvil. Chápeš to? S něm cizí hlavy, co nechtěli, aby se nám dařilo a snažili se nás zničit. Uplatili ho a on dovolil, ať přijdou až k bráně, kterou jim sám otevře. A nezazvoní na poplach. Dál mluvili o tom, že chybělo málo a byli by mrtví. A město by teď možná nestálo. Nepříteli totiž všechno hrálo do karet. Hlavně zatažená obloha a mraky, co překryly měsíc. Nebylo vidět vůbec nic, jen pár stínů, co se nepozorovaně šikovali před bránou, připravené vyvraždit Brod. Ten zachránilo několik žen. Chystali se máchat prádlo. Slyšeli zvláštní zvuky. Snad řinkot zbraní, jak se vojáci pohybovali ve zbroji. Bylo jim to divné. A pak uviděli Hnáta, jak Jihlavským otevírá. Běželi k němu a zabránili mu v tom a svrhli ho dolů. Ale stejně to musela být hrozná smrt, řekl Hynek. Podívej se, jak vypadá. A kosti jsou tady poházený a roztahaný, jako kdyby to byla dřevěná hračka. Začali je sbírat. Některé ležely na suché zemi a poblíž těla. Jiné ale plavaly v příkopu, kam je odtahali krysy. Muži pro ně museli do zkažené šedočerné vody. Nadávali přitom a vzteky kolem sebe kopali. Kosti házeli na hromadu a když obešli celý příkop, balili je do pytle. Do druhého dali Hnátovo tělo. Akorát mi nejde do hlavy, přemítal Václav. Jak ho teda končelé chtějí ještě potrestat? Mrtvole se přece udělat nic nedá. Co s ním mají v plánu? To ti řeknu přesně, dal se Hynek do vysvětlování. Vyvaří kosti, poskládají je dohromady a pak Hnáta vystaví. Vystaví? A kde? Ve věži radnice. Pod hodinama. Do levý ruky mu dají kosu a na ní bude nápis Qua hora nescis. To má být co? Qua hora nescis. To je latinsky. Znamená to, v kterou hodinu nevíš. Aha, jakože nevíš, kdy tě přepadnou nepřátelé? Taky. Ale hlavně nevíš, v kterou hodinu přijde tvoje smrt. A ta kostra to bude pořád připomínat. No, dobře, ale pořád nechápu, co je v tom za trest. Je něco daleko horšího než smrt, zaznělo vysvětlení od Hynka. I když tahle musela být příšerná, ale končelé si myslí, že tu pořád zůstala jeho duše. Říká se to. Když je lidská duše zatížená nějakým hříchem a proviněním, je pro smrt moc těžká. A tak ji tu prostě nechá. Největší trest pak pro tu duši je, když se dívá na svoje vlastní tělo a kosti. No a my, broďáci, se na ně budeme koukat taky, den co den. A nejen to. Kostru Hnáta budeme i slyšet. Každou hodinu bude zvonit. To je jeho další trest. Za to, že nezvonil, když měl. Stmívalo se. Na hradby, příkop i celé město padala tma.
Muži zavázali oba pytle a vydali se zpátky domů. Duše tu zůstává, uvažoval nahlas cestou Václav, který nesl chrastící kosti. Ve městě se narodí tisíce lidí a tisíce jich umřou, ale Hnát a jeho kostra tu zůstane na pořád a všichni ho budou znát jako zrádce. Myslíš, že si ho opravdu budou pamatovat? Já nevím, třeba za 500 let? To právě konšelé chtějí, odpověděl Hynek, aby všichni věděli, co udělal. A taky, aby připomínal lidskou smrtelnost. V kterou hodinu nevíš, qua hora nescis. V kterou hodinu nevíš.